Vedení města Otrokovice se sešlo s vedením Zlínského kraje na společném zasedání v obřadní síni městského úřadu v Otrokovicích. Obě rady, tedy Rada města Otrokovice i Rada Zlínského kraje, probírali především témata spojená s dopravou. Ta témata souvisí samozřejmě s dokončením jeho východní části obchvatu města Otrokovice, kde máme nějaké představy hlavně v oblasti terminování realizace tady tohoto projektu. S tím související nespoplatnění nebo zrušení spoplatnění severovýchodní části, poněvadž v této chvíli my vnímáme jako nespravedlnost a naprosto nekoncepční řešení spoplatnění tohoto úseku. Samozřejmě budeme ještě otevírat oblast zkapacitnění železniční tratě Otrokovice, Zlín, Vizovice a zároveň elektrifikaci. Tady je to projekt, který je plánován nejdříve v roce 2019, ale my říkáme, pokud bychom chtěli dopravně zvládnout tady tento problém, tak nutně potřebujeme k tomu, aby obchvat byl dokončen. Ta situace se komplikuje tím, že vlastně bude realizováno tunelové křížení, to znamená ne úrovňové, ale mimo úrovňové, a poněvadž tam vznikne vlastně přehrazení toho severo-jižního a opačného dopravního propojení, tak nám k tomu může dopomoci právě dokončení obchvatu. Pokud nebude, tak to bude obrovský problém pro dopravu v Otrokovicích. Další problém, který máme zase z oblasti dopravy, a to je třída Tomáše Bati od kruhového objezdu až po ulici Moravní, kde je dle našeho názoru komunikace ve špatném stavu. Budeme požadovat, aby Ředitelství silnic Zlínského kraje s tímto něco udělalo, a zároveň chceme přechody, které jsou po celé trase třídě Tomáše Bati zrenovovat a dát do kondice, protože nejsou ve standardním stavu. Takže tady bude město Otrokovice realizovat tady vlastně tuhle tu oblast nebo toto vylepšení přechodu, a vzhledem k tomu, že požadujeme, aby úsek, který jsem již zmínil, byl rekonstruován, chceme zesouladit tyto dvě akce tak, aby nedošlo ke zmaření investice, abychom my neudělali dříve přechody a následně by se opravovalo. Takže toto je další oblast. No a poslední je to zase z oblasti dopravy, a to je situace, která se změnila vlastně u nadjezdu, je to křižovatka, kde ústí přívaděč R55 a zatížení této křižovatky se pronikavě změnilo, takže tam dochází bohužel ke kolizním situacím, tak chceme nějakým způsobem pořešit, nebo my víme, jakým způsobem pořešit zkapacitnění tady této křižovatky. Takže z našeho pohledu bychom měli nejprve upravit semafory, to znamená nastavit tu situaci tak, aby semafory byly schopné reflektovat ten nový stav, který tam nastal, a samozřejmě také změnit i to vodorovné značení na silnici, kdy dochází k tomu, že automobily, kamiony, které přijíždějí od přivaděče a zatáčejí směrem k novému vjezdu do Tomy, tak dochází téměř ke střetům aut, které stojí v tom odbočovacím pruhu. No a chceme zadat studii celého toho problému, a můj odhad je, že by zřejmě jediné řádné řešení tohoto problému byl vznik kruhové křižovatky. Ty města, která jsou obce s rozšířenou působností, jsou velmi významným partnerem kraje a jsou věci, které je potřeba společně řešit. Samozřejmě na takovém setkání si nemůžeme dělat ambici, že vyřešíme, ale určitě po těch zkušenostech, které máme, se věci posouvají lépe dál, protože slyší to všichni radní z jedné i z druhé strany, a bych řekl, že taková hlubší proinformovanost
samozřejmě některé věci se dohodnou, že se utvoří tým, na to půjde dál a tak dál. Tady je důležité, aby bylo jasné, že ty cíle vidíme společně, vnímáme tam ten synergický efekt té spolupráce, no a je potřeba, jak říkám, některé věci si říct za účasti všech, nedopisovat si, protože ty věci potřebují tady tento způsob kontaktu. Osvědčilo se to, tak není důvod v tom nepokračovat. Tradiční třídenní veletrh stavebnictví Term 2015 se uskutečnil ve Zlínské sportovní hale. Svými investičními projekty se zde prezentovalo také město Otrokovice. Návštěvníkům byl představen zejména projekt vjezd do průmyslového areálu a nechyběly ani základní informace o městě a tipy, kam za kulturou, sportem či zábavou. Město součástí z jednoho podstatného důvodu, a to jsou nové trendy ve vývoji stavebnictví a v technologiích, to znamená vytápění, stavba pasivních domů, možnosti fotovoltaiky, kogerační jednotky, a to jsou ty nové trendy, jakým směrem se můžou ty města rozvíjet. To znamená, nejen občané, ale i obce můžou vedení měst nastavovat trend, jakým se chce rozvíjet, jestli postaru anebo půjde novými technologiemi, které jsou, nemají velký vliv na znečištění, respektive jsou dokonce můžou být i nulové. A jsou ty trendy, kterými ty města musí jít, protože ovzduší jenom jedno, a když ho znečištíme, tak co bude po nás? Pedagogem Zlínského kraje se stala otrokovická učitelka Ivana Bezděková. Pedagožku ze základní školy TG Masaryka ocenil při slavnosti v muzeu Jana Amose Komenského v Uherském Brodě hejtman Zlínského kraje. Ceremoniál se uskutečnil v rámci Dne učitelů, při kterém právě Zlínský kraj vyhlašuje své nejlepší pedagogy. Pocity jsou nádherné, protože když se nám učitelům podaří získat takovéto ocenění, tak cítíme, že té naší práci si lidé váží a že je vidět. Kdyby toto povolání a tuto práci člověk neměl rád, tak by asi nemohl dělat. Samozřejmě jsem velmi pyšná na to, že v kolektivu, ve kterému mám čest stát v čele, takže jsou tak dobří pracovníci, kteří si zaslouží ocenění v rámci celého Zlínského kraje. A práce paní učitelky, a nejen paní učitelky, ale všech svých kolegů si velmi vážím, protože jak tady bylo dneska řečeno, tak je to práce velmi náročná, velmi odpovědná a ne vždy se dočkáme té odezvy, kterou bychom čekali, ale opravdu si myslím, že ocenění si zaslouží nejen paní učitelka, ale všichni mi kolegové. Samozřejmě já začnu tím, že jsem poblahopřál paní magistře Ivaně Bezděkové k tomu, že byla vyhodnocena Zlínským krajem. Pravdou je, že my tady jezdíváme každým rokem a každým rokem tady máme minimálně jednoho vyhodnoceného pedagoga, někdy i dva. Takže v podstatě to ukazuje na to, že v Otrokovicích je školství vlastně od mateřské školy až po středoškolské vzdělání na vynikající úrovni, a řeknu, že to samozřejmě deklarují i inspekční zprávy, které mám možnost číst, a vždycky si tam dočtu nadstandardní vybavení školy, nadstandardní výkony kantorů, vynikajícím způsobem řízená škola, takže já vždycky využívám tady těchto zpráv k tomu, abych poděkoval panu řediteli nebo ředitelkám a poprosili, požádali, aby to poděkování tlumočili také pedagogickému sboru. Takže znovu velice příjemná chvilka a i z odpovědí paní magistry se mi velmi líbilo, že ona říká, to není hodnocení jenom mé práce, ale celého kolektivu. Vy sám jako pedagog, co považujete nejtěžší na práci pedagogů? Vytrvat u toho zaměstnání. Já řeknu otevřeně, není to můj případ, protože já jsem v podstatě už na základní škole chtěl být učitelem, i když moji kantoři se trošku pousmívali, protože nebyl jsem mezi těmi, kteří byli vždycky nejvzornější. Nicméně se to stalo a řekl bych, že já jsem, když jsem odcházel potom do samosprávy dělat ředitele, tak jsem to řešil 2 roky, protože to zaměstnání jsem měl a mám velice rád, a pouštěl jsem se někam, kde bylo to a zase o něčem jiném, toho kroku nelituji, to se přiznám, ale dál vzpomínám na tu kantorskou práci velice pozitivně a samozřejmě nepřetrhávám styky se svými kolegy, kteří byli na Mánecové škole a taky na jiných školách, kde jsem působil.
Ivana Bezděková, učitelka základní školy TG Masaryka, je velmi zkušená pedagožka. Ve své praxi používá jednak klasické a ověřené metody práce, ale i metody progresivní, aby její hodiny byly přínosem pro všechny žáky. Je důsledná a spravedlivá a přitom dokáže vytvořit atmosféru klidu a pohody a taky dbá na to, aby mezi dětmi vznikaly dobré kolektivní i kamarádské vztahy. Od dětství už jsem se snažila pracovat s dětmi a snažila jsem se dostat hlavně mezi děti, takže můj první takový nápad byl jít dělat učitelku do mateřské školy, ale protože jsem se nedostala, tak jsem zvolila jiný typ školy, a to gymnázium. No a na gymnáziu to dozrálo do toho takového lepšího, vyzrálejšího nápadu, a to je stát se učitelkou. V posledních letech pracuje jako školní metodik prevence a pro žáky pořádá velké množství školních i mimoškolních akcí, například Kamarádstvím proti šikaně, Dny prevence a zdraví, projekt E-bezpečí a mnoho dalších. Významnou měrou se podílela na přípravě a realizaci programu, který byl oceněn Ligou ochrany lidských práv, a škola TG Masaryka byla zařazena mezi férové školy. Baví mě taková ta každodenní pestrost. Baví mě to, že ta práce mě dává takové to životní naplnění a to, že z té práce mám vnitřní uspokojení. Paní učitelka už třetím rokem spolupracuje s Domovem pro děti a mládež s mentálním postižením Naděje Otrokovice a podílí se také na pořádání společných akcí. Svým žákům tím dokazuje, že je pro ní každodenní samozřejmostí pomáhat druhým. K tomu ještě spolupracuje s městem Otrokovice v rámci komunitního plánování. Je členkou pracovní skupiny Osoby ohrožené sociálně patologickými jevy. A je také držitelkou bronzové Jánského plakety za dlouholeté dobrovolné dárcovství krve. To nejdůležitější, co ten učitel musí mít, je trpělivost. Trpělivost, neustále být ve střehu, mít takový ten vlídný přístup k těm dětem, a i když mnohokrát si říká to strašné a těžké, tak přesto znovu zatnout zuby a znovu přijít s tím úsměvem a znovu být dobře naladěn a v takové té pohodě, protože jak ten učitel do té třídy vchází, takové to celé dopoledne s těmi dětmi je. Pokud je dobrá nálada, pokud je dobrá pohoda, tak celá ta třída potom je v pohodě. Kromě své školní profese si paní učitelka Bezděková vždycky najde čas na svůj oblíbený sport. V zimě hlavně lyžuje, v létě zase vyráží s přáteli na cyklistické nebo turistické výlety po tuzemsku i do zahraničí. Nebrání se ale ani práci na zahradě. Považuje ji za velmi účinnou relaxaci k učitelské praxi. Já si myslím, že učitelé budou pořád vzdělávat, budou pořád těm dětem se věnovat, i když do budoucna sama na sobě zjišťuji, že je to čím dál horší být dětem vstříc, protože děti jsou mnohem náročnější na akci, na takovou tu vzrušivost toho vyučování. A čím dál víc stárneme, tím víc je to pro nás náročnější v té přípravě. Ale pořád si myslím, že my budeme ti učitelé, my budeme muset vzdělávat, no a pokud ty děti budou chtít, tak asi budou námi i dobře vzdělávání. Pradávnou tradici dodržují děti ze základní školy speciální v Otrokovicích. Každé jaro vynášejí takzvanou moranu, tedy slaměnou figuru představující smrt či zimu. Spálením morany a hozením do vody tak symbolicky končí nadvláda zimy a oslavuje se příchod jara. Bylo zima mezi námi, ale už je za horama. Jaro už je tu. Tak, kluci půjdou vyhnat morenu. Vynášení morany a vítání jara je západoslovanský lidový zvyk, pocházející ještě z předkřesťanské éry.
Jeho ústředním prvkem je právě slaměná figura, oblečená v ženských šatech. Známá také pod četnými jmény jako například Morana, Morena, Marzana, Mařena, Smrt, Smrtka nebo Smrtholka. Nejstarší písemná zmínka o vynášení Morany se datuje až k roku 1366. Poslední ze série halových atletických mítinků se uskutečnil ve čtvrtek v městské sportovní hale v Otrokovicích. Sešli se tam nejmenší atleti a opět padaly výborné výkony. Tak v halové zimní sezóně jsme tady dělali závody pro zejména atletickou mládež. A těch závodů proběhlo od listopadu až po dnešní závěrečné závody zhruba 14, což si myslím, že na tu krátkou zimní sezonu je docela dost, a i na tu kapacitu haly. Vrcholem byl samozřejmě mezinárodní atletický halový meeting, při kterém se předvedli jak mladší a starší žactvo, tak přípravky. Přípravek těch závodů už máme tolik a těch dětí sem jezdí taková spousta, že na halový meeting musíme dělat kvalifikace, což jsme si nikdy nemysleli. Dneska v našich posledních závodech tady závodili děti z celé Moravy, Kopřivnice, Karvina, dokonce z Říčanů Prahy sem přijeli. Byly to atletické školky a mladší přípravka, to znamená ten nejmenší potěr. Tyto děti závodí na těch sadách té atletiky pro děti, hážou míčkem, je to taková ještě legrace, všestranost, prostě tak, aby to děti bavilo. Nyní se ovšem podívejte na jednu mimořádnou skutečnost, kdy hned ve dvou disciplínách obsadili stupně vítězů stejné závodnice, akorát s tím rozdílem, že si vždy vyměnili své pozice. Druhé místo, Tereza Láchová Žičan. Halovou světovou halovou rekordmankou mladší připravy v trojskoku se stává Petra Benišová z Kopřivnice. 5:47. Jsou to ty samé? Jo. Ale stojí ho jinak, že? A teďka, aby jsme to nezdržovali. Míček, zůstaňte tam, fuďte si. To je šaráda. Benišová, Petra třetí. Pešlová, Patricie druhá. A Tereza Láchová první. Teď vám něco řeknu, ještě se hodnotí trojbo, jo? Viděli jste, jak se střídali na těch stupních vítězů? Všimli jste si toho? Všechny byly jednou třetí, jednou druhé, jednou první, takže všechny tři jsou vítězky. Trojbo, nejde to jenom zrovna. Všechny na první slovo. To jsme tady ještě neměli. My děláme ty závody právě proto, aby se ty děti setkávaly napříč těma oddílema a poznali taky nějaké nové kamarády a zjistili, že to kamarádství není jenom po tom, jak se to všechno jmenuje, ať tomu nedělám reklamu, já tomu říkám po těch elektronických cestách, že se to dá s těma dětma tady víc zažít, když v tom přímém kontaktu na tom sportovišti a samozřejmě je to práce těch desítek lidí, kteří v těch jednotlivých městech s tou mládeží dělají. No. Není jim to jedno prostě. A teďka přichází do škol silné ročníky a proto těch dětí je teda hodně a je taky potřeba, aby bylo čím dál tím víc lidí, kteří se o ně budou starat. Že? V dnešní době to samozřejmě znamená mít na to nějaké finance, protože ti lidi taky musí za něco žít. Že? Učitel hudby nebo zpěvu vám taky nebude děcko učit zadarmo a ten trenér je úplně stejný vychovatel jako ten učitel na flétnu nebo na klavír. Takže si myslím, že tohle to by si měli všichni uvědomit a podpořit to, protože jste tady často s tou kamerou a vidíte, že ty děti to baví a že je umíme zaujmout. Zapněte to!